Hezký den, vážení přátelé. Dropbox je skvělá služba, kterou můžete využívat zdarma a přitom získat úložiště pro své soubory v celkové velikosti 2 GB, respektive 2000 MB, a to hned, jakmile se registrujete zdarma. Kliknete-li na odkaz níže pod tímto videem. Získáte tak úložiště pro své fotky, dokumenty či audio, či videosoubory, které budete mít bezpečně uloženy a ještě přístupné online odkudkoliv, kdykoliv. Pokud byste rádi navýšili množství prostoru a také zdarma, opět je tu varianta, kterou Dropbox nabízí. Stačí, pokud budete svůj unikátní odkaz, který po registraci obdržíte, v administraci svého účtu zdarma budete sdílet na sociálních sítích jako Facebook, LinkedIn nebo třeba Twitter, nebo do svého e-mailového seznamu nebo jednoduše na internetu. Tímto způsobem se díky vašemu sdílení a vašemu doporučení registrují další potenciální zájemci, kteří mohou dané úložiště využít pro své vlastní účely, a vy tak obdržíte 500 MB od Dropboxu jako poděkování. Tím získáte rozšíření svého prostoru až na 16 GB za každého člověka, který se skrze váš unikátní affiliate odkaz registruje. A to je dokonce o 1 GB více, než nabízí Google Drive. Běžte tedy a registrujte si svůj vlastní účet. Kliknete-li na odkaz níže pod tímto videem, dostanete se na tu správnou stránku. Přeji vám krásný den a mnoho úspěchů s používáním této služby. Hezký den.